Fokus Jeruzalém. Televizní magazín z Izraele. Sňatek bez rabína je v Izraeli problém. Tradiční židovská svatba s baldachínem a rabínem. Pro mnoho židů nejhezčí den v jejich životě, který by rádi vydatně oslavili s rodinou a přáteli. Přesto pro některé židy v Izraeli zůstává taková svatba nedosažitelným cílem, neboť uzavřít sňatek s rabínem není jen drahé, ale je to možné jen pokud jsou oba partneři židé. Svatbu v Jeruzalémě měli vysněnou také Ruska Alona Rajskaja a Eno Raške z Německa. Před 4 lety se v Jeruzalémě poznali a zamilovali se. Potkali jsme se v krásném domě naší společné známé Lucy na oslavě šabatu, ale jenom jednou. Jednou. Potom jsme se potkali o 3 měsíce později znovu na stejném místě. To nám stačilo k tomu, abychom se do sebe zamilovali. Psycholožka Alona byla tou dobou v Izraeli teprve měsíc. Její otec je žid a ona se velmi brzy začala zajímat o svatou zem. Eno přijel do Izraele na stipendium v roce 2008. Nejprve jen na rok. Nakonec byl však tento historik zemí a lidmi natolik fascinovaný, že zůstal. Když se rozhodli vstoupit do svazku manželského, zastavil je nepřekonatelný problém. V Izraeli se nemohou vzít. Alona má židovský původ, naproti tomu Eno je křesťan. Svatbu v Izraeli ovšem mohou mít pouze 2 lidé stejného vyznání. V Izraeli neexistují civilní manželství. Vede se o tom dlouhá debata stále dokola, ale nikdy nepřinese výsledek. A ano, stojíme teď díky tomu před problémem, jehož řešení v téhle zemi neexistuje. Alona a Eno se nakonec rozhodli odejít uzavřít sňatek do zahraničí. Rozhodli jsme se relativně narychlo, že poletíme na Kypr. To je taková typická izraelská tradice. A to i u lidí, kteří tu nemají se svatbou v Izraeli problém. Tak jsme zkrátka letěli na Kypr, kde jsou povolena i civilní manželství. Vzali jsme se tam a k tomu jsme měli ještě i pěknou dovolenou. V Izraeli mají židovské svatby pevně pod palcem ortodoxní rabíni. Pravidelně to vyvolává vlny hněvu. Mnoho rabínů si nechává oddání draze zaplatit, chodí pozdě na obřady nebo se vůbec nedostaví. Z těchto důvodů se několik stovek rabínů dalo dohromady a založili reformní hnutí Cohar, jak vysvětluje David Stav, který již oddal mnoho židovských párů. Naším cílem je umožnit, aby byly náboženské sňatky uzavírány přívětivější a přátelštější cestou. A díky Bohu se nám to podařilo. Každý rok oddáme přes 5 000 párů a 10 000 lidí využívají naše služby. Rozdíl spočívá v přístupu. Nebereme si žádné peníze a na obřady přicházíme včas. Mluvíme řečí, které rozumějí i mladí lidé, protože právě ti se našimi rabíny inspirují. Že by ale jednou bylo možné uzavřít ve svaté zemi sňatek bez rabína, pochybuje. Myslím, že je to jen teoretická otázka. To se v Izraeli nestane z jednoduchého důvodu. Izrael je velmi tradiční země, stejně jako většina jeho obyvatel. A proto většina lidí upřednostňuje tradiční náboženský obřad. Svůj sen o slavnosti v Jeruzalémě si však Alona a Eno přesto splnili. O rok později uspořádali velkou slavnost přímo u zdi Starého města a obnovili zde své manželské sliby. Tentokrát u toho byla rodina i přátelé z Evropy. Děkujeme všem, kteří jste svými finančními dary toto vysílání umožnili. Číslo účtu, které vidíte na obrazovce, je pro ty z vás, kteří chcete tento pořad podpořit. Tento projekt je financován výhradně z darů diváků.
to vy rozhodujete o tom, zda bude tento projekt pokračovat. Pokud chcete tento pořad podpořit, přispějte prosím na číslo účtu 107-44-20-43-02-67-0100. Variabilní symbol 111. Za jakýkoliv příspěvek děkujeme. Více se dozvíte na www.wilberforce.cz / v.